říkáš, že jsi z Ústí, ale žiješ v Praze. Jak ty to máš vlastně? Kde ty seš doma? V Ústí. Určitě jsem doma v Ústí. Já s Pražáky moc nemusím, teda jako jsi taky dělný. To my tady máme rádi v Brně. Oni jsou fakt, já úplně nenávidím. Oni si, já nevím, co se asi na to shodne, ale, že jsou dementi. Já jsou tak namyšlený a snobský. Já jsem v životě na to, že tak snobský lidi prostě. Jakoby, a hlavně si myslel, jak nejsou drsný, ne? Prostě, že to je hrozný, jakoby oni na mě, já jsem byl v nějakém baru a tam nějaký ten Pražák jako do mě drknul, omylem jsem na sebe drkl a říkám, je promiň. A on mi řekl, jako úplně mluvil tak jako, jo, o co tady jako deká, mojš? Říkám, co? Jsem do tebe drknul, jako promiň. A on, na mě si radši nevyskakuj, kámo, já jsem ze Žižkova. Já jsem si říkal, ty vole, co je Žižkov, ty vole, jakože, a on mi vysvětlil, že to je prej nejdrsnější ghetto, víš co, jako v Praze, prostě nejdrsnější ghetto. Bejvávalo, podle mě. Jako, no, jako, já nevím, já to neznal, jako a říkám, to je nejdrsnější ghetto, mi říkal a to, a že tam, víš, to je hrozně, ty všichni ty lidi se i báli v té Praze, kolem nás úplně kruhy, že on je ze Žižkova, jako a to. Ale já jsem jako nechtěl zase, jakoby ho odsuzovat hned, já jsem nevěděl, o co jde, prostě, jako, takže. Takže jsem ho pobodal a fakt jsem, ne, já jsem měl potom další den jako na Žižkov, jako abych viděl, jestli tam je fakt jako ghetto nebo ne. A to je taková luxusní vilová, až teď tam mají nové domy a v nich okna, víte, co to je pro nás Ústí. U nás máme jenom průvan, víš co, jakoby, a oni tam mají ty obchod s potravinama, ty vole, jakože u nás žerou psy, víš co, mají, a u nás žerou i lidi, jako víš co, vlastně doma je, že jako jejich největší strach je, že někdo na Žižkově přepadne a zbije. Můj největší strach je, že mě v Ústí někdo sní, víš co. A oni tomu říkají ghetto, jako, protože Pražáky fakt moc nemusí zrovna, takže v Ústí. Vzkaz pro Pražáky, Žižkov není žádný ghetto, jeďte do Ústí na výlet a uvidíte.